Vojenská akademie ve Vyškově je v podstatě hlavním a hlavně jediným výcvikovým a vzdělávacím centrem armády České republiky. Zajišťuje samozřejmě širokou škálu kurzů, ale i podporuje výcvik armády jako takové. Naše pravomoc a působnost zasahuje až za hranici armády České republiky. Fakticky se můžeme neoficiálně jmenovat i rezortním vzdělávacím výcvikovým zařízením, ale jdeme i za hranici rezortu, kdy spolupracujeme mezirezortně nebo i v mezinárodním prostředí. Vojenská akademie je nástroj armády k zabezpečení celoživotního vzdělávání. Troufám si říct, že většina vojáků, ne-li všichni, prošli touhletou institucí v různé úrovni své kariéry. Zaměřujeme se od začátku jejich působení, a to vlastně základní přípravou, která ve Vyškově probíhá. Následně jsou vysíláni z jejich útvarů na další rozvojové a vzdělávací aktivity, ať už se jedná o odborné kurzy, specializované kurzy, ale zejména taky kurzy kariérové. Takže uvolitelství výcviku Vojenská akademie, konkrétně naše skupina střelecké přípravy, se zaobírá výchovou střelců a střeleckou operátorů od trvání kurzu jednoho týdne až po jednoho měsíce, kdy kurzant prochází naukou zbraní, seznámení se s takticko-technickými daty, bojovým použitím, účelem použití zbraně, přes nácviky zbraní, se zbraní, činností, bezpečnostními stereotypy až po samotný nácvik střelby, kdy provádí konkrétní střelbu v praxi. Drama 90, zde Drama 2, boji připraven. Na tenhle kurz mě poslali od mého 43. výsadkové pluku v Chrudimi, jelikož díky modernizaci jsme obdrželi dvě tyto vozidla a byl jsem určen jako operátor kombinované zbraňové stanice. Tenhle kurz se nám velice líbil, protože v něm byly střelby, byly za dlouhou dobu jeden z nejlepších, na kterým jsme kdy byli. Naučili jsme se tady plně ovládat tuto stanici. Drama 99, zde Drama 90. Instruktoři byli velice střícní, naučili nás všechno, co jsme potřebovali. Snažíme se kurzy dělat co nejpřijatelnější formou, aby pro ně byla pochopitelná a aby vycházeli s dobrým pocitem, že se něco naučili, že si upevnili některé návyky, které jsou povinné k tomu zdárnému ukončení kurzu. Výsadkové a záchranné služby dělá základní výsadkové kurzy pro vojáky z povolání i aktivní zálohy. Jedná se o několik kurzů ročně, kde vycvičíme a připravíme na samotný praktický seskok několik stovek vojáků. Naším úkolem v základním výsadkovém kurzu je vycvičit vojáky v manipulaci a v praktickém provedení seskoku. Kurz je zakončen 3 seskoky, ale snažíme se, aby vojáci odcházeli z 5 seskoky na kulatém padáku. Tady ve Vyškově jsem na základním výsadkovém kurzu, protože sloužím u 43. výsadkového pluku a máme všichni skákat. První 2 týdny jsou hlavně teoretický a praktický, kdy vlastně cvičíme na houpačkách, učíme se na maketách a učíme se pády na trenažeru a poslední týden je vlastně seskokový, kdy už budeme vlastně opravdu skákat z vrtulníku. Instruktoři jsou lidský, přátelský a snaží se nás jakoby podpořit, aby jsme jako nezmatkovali, aby jsme byli v klidu. Na seskok se těším, ale jsem nervózní. U nás na akademii se staráme zejména o protidlatelové studenty, o nové studenty, kteří zde absolvují výcvik na komplety RB-70 a RB-70NG. Zrovna v místě, kde se nacházíme, tak máme své učebny, kde noví operátoři absolvují výcvik v několika týdnech, intenzivní výcvik, který slouží k tomu, aby se zejména připravili na to, že budou pracovat s těmito komplety. To znamená, že zde cvičí jak praktické věci, tak zde cvičí samozřejmě i věci teoretické. Učí se nejprve poznávat ten komplet a zároveň potom při tom výcviku jim přibude právě fungování se simulátorem, tak aby se je dokázali ovládat, aby dokázali vytvořit úlohy a zejména, aby se naučili střílet na kompletu. My zde dokážeme vytvořit úlohy, například, že operátor se může nacházet uprostřed města na nějaké budově, nebo se může nacházet na poušti, v lese, kdekoliv nás napadne.
Lidé, kteří k nám chodí, tak jsou lidé, kteří vlastně těmito komplety jsou nepolíbení. Jsou to vojáci, kteří začínají svoji kariéru u armády České republiky a my je dostaneme na starost a musíme je připravit pro ten jejich život u protiletadlového pluku. Z mého pohledu filozofii kurzu základní přípravy je zjednodušeně transformace občana do role nebo osobnosti vojáka. To si myslím, že je posadu tohoto kurzu a myslím si, že i náš hlavní cíl, nejen aby vydrželi až do konce, ale aby jak mentálně, a to zejména mentálně, ale i osobnosti, v podstatě změnili svůj postoj k běžnému životu a pochopili, jak důležitá je jejich integrace do této organizace. Považuji to důležité zmínit, že na začátku přijdou lidi úplně necknutí. Lidé, kteří mnohdy ani neviděli uniformu, určitě ji nenosili a vše, do čeho přijdou do styku, je pro ně nové. Takže je to širokospektrální, ale vzdělávání a příprava, ale na velmi základní úrovni. Takže lidé, kteří ukončí vlastně ten kurz, přicházejí k útvarům s nějakou základní, ale minimální představou, co se od nich očekává, co by měli umět, a víceméně je to jenom základní kámen jejich další kariéry a rozvoje. Katalogově nabízíme plus minus 650 kurzů ročně. Ročně je to 18 až 20 tisíc lidí, kteří nám aktuálně projdou, ale jen pro představu pro rok 2024 už je dnes požadavek potřeba armády projít různou formou přípravy 25 tisíc lidí. Velení akademie, přiznám se, byl jeden z mých osobních cílů a dlouhodobých přání. Přestože jsem přišel z pozice nebo právě z oblasti speciálních sil, bylo to něco, o co jsem vždycky hodně stál, protože jsem si vědom toho, že právě to je to místo, kde se dá zásadně ovlivnit armáda jako taková, ale zejména rozvíjet pro budoucí potřeby.